I mladá generace se zachovala velmi slušně a svědomitě. Já když jsem dneska šla tady kolem vlakového nádraží v Kolíně, tak tam takový mladý, sympatický, asi 25 letý mladík s dredama, si představte, seděl na lavičce a on se tam bočkoval přímo venku na mladí. Jsem říkala, že neuvěřitelný, že ty mladí lidi jsou takhle svědomitý. Pyšně prošla kolem mě a říkám, společně to zvládneme. Se k tomu postavila naprosto čelem a já celý ten rok a půl, co jsem byla doma, tak jsem přemýšlela o tom. Ano, až to, že jsem přemýšlela, jak pozastavení, jsem přemýšlela o tom, jak se zbavit toho koronaviru a nakonec jsem to vymyslela relativně nedávno, jak se začal množit všechny ty mutace, to alfa, beta, gamma, delta, tak jsem si řekla, že úplně nejlepší varianta by byla, když by se koronavirus skřížil s Českou poštou. Ale co myslíte, že nejde vůbec, to byste měli zaručenou jistotu, že ho nikdy nedostanete. A když už by se na to pokoušel, tak by vám hodil lísteček, že vás nezastihnul. Tak jako přemýšlela, tak jsem dospěla ještě k jednomu závěru, že koronavirus je snad jediná věc z Číny, která vydržela takhle dlouho. Takže když si koupím něco z Číny, tak je to na měsíc, na dva maximálně, to svinstvo se drží už rok a půl. Vy jste byla čurat? Tady pokropila prkínko. Já to samozřejmě dám radu na závěr. A má rada dnes zní. Nažerte se do sytosti. Z masa musí zůstat kosti. Žerte, žerte, žerte. A hlavně se neposerte.